Dobrý den, jmenuji se Vláďa Zemánek a dnes vám předvedu, jak se v Google Docs vytvářejí formuláře. Otevřeme si rolovací nabídku Vytvořit nové, zvolíme formulář a otevře se nám karta s novým formulářem. Podíváme se, co se na ní nachází. V levém horním rohu je rolovací nabídka Přidat položku pro přidání nového dotazu. Vedle se nachází tlačítko Motiv pro volbu motivu formuláře. Zde si zvolíme, jak náš výsledný formulář bude vypadat. Zvolíme Použít a pokračujeme dále. Vpravo se potom nacházejí položky Odeslat tento formulář e-mailem, Zobrazit odpovědi, Další akce a Uložení. Nyní se podíváme na samotný formulář. Položky Název formuláře a dodatečný text není snad třeba dále vysvětlovat. Podíváme se na první dotaz. Po najetí na otázku se nám vpravo objeví 3 ikonky. Upravit, duplikovat a smazat. Tyto ikonky slouží pro práci s dotazem. Klikneme tedy na ikonku Upravit a podíváme se na první otázku. Do nadpisu otázky vložíme název naší otázky, do textu nápovědy případné doplňující údaje. Nyní se podíváme na nejdůležitější část, a to je typ dotazu. Možnými typy jsou text pro krátké, většinou jednoslovné odpovědi, text odstavce pro delší odpovědi, více možností pro volbu pouze jedné možnosti z více položek, dále zaškrtávací políčka pro otázky s možností více než jedné volby výběru, poté výběr ze seznamu, například pro výběr specifikace nebo nějakého rozmezí, dále měřítko pro dotazy, kde je určité rozpětí odpovědí a konečně mřížka sloužící pro komplexnější dotazy. U typu více možností a zaškrtávací políčka je možnost přidat položku jiné, do níž mohou respondenti vepsat vlastní odpověď, pokud žádná z nabídnutých není vyhovující. Podíváme se, jak to vypadá. Více možností přidáme první odpověď, zde druhou odpověď a nyní položku jiné. Zde se objeví položka jiné. U otázek, jako například více možností, můžeme jednotlivé možnosti, které jsme přidali, mazat křížkem, který se objeví vpravo vedle řádku této možnosti. Zde a zde. Posledním důležitým políčkem je políčko Vytvořit povinný dotaz, nacházející se vlevo dole. Po zaškrtnutí tohoto políčka může respondent dotazník odeslat, nemůže respondent dotazník odeslat bez vyplnění dané otázky. Po vyplnění otázky klikneme na tlačítko Hotovo a můžeme se pustit do další otázky. Hotový formulář poté odešleme odesláním odkazu, který se nachází ve spod obrazovky. Děkuji za pozornost. Nashledanou.